Dobrý cílený. No? Ratuša. Tak. Tušám. Zadní hrabka. Muškování. Já nevím, či ten úspěch je dobrý, ale možná bude. Ten excitovali výš po malinkou jeho, ty body, jo. Kladivo a boční cílené. Kladivo a boční cílené. Moment, máš diváka
Dobrý, máme jeden přizramený, jo? Jo, přizramený, horizontální. No, dobrý, druhý, ještě třetí. Thank you.
Pra ela ficar ligando no dia, não? Nie, to była bomba. Hej, zabrał sobie to, no to by było piękne. Nie, ta szatka! Dziękuję.